Takže schvalujeme upravený program a pouštíme se tedy do práce. Následuje materiál číslo 2 a to je hospodaření města Tišnova 30.6.2016. Já poprosím paní Ženěku Hůzovou, aby se ujala slova. Město Tišnova 30.6. hospodařilo s příjmy vyšší 98 200 000 korun. Saldo příjmu a výdajů tedy činilo zhruba 9 922 000 korun. V rámci financování byla uhrazena splátka úběru ve výši 2 610 000 korun a po odečtení této splátky hospodaření bylo ve výši zhruba 7 300 000 korun. Příjmy města byly plněny zhruba ve výši 58% upraveného rozpočtu, výdaje ve výši 39%, z toho běžné výdaje byly plněny na 46%, investiční výdaje zhruba na 29% upraveného rozpočtu. Při porovnání vlastně hospodaření k 30.6. letošního a loňského roku, kdy docházelo k stagnaci příjmu daňových výnosů, tak daňové příjmy jsou vyšší o zhruba 5 231 000 korun, investiční kapitálové prodej majetku zhruba o 3 miliony korun, přijaté transfery dotace zhruba o 2 miliony korun a nedaňové příjmy jsou nižší zhruba o 1 milion korun. Ze srovnání plnění hlavních daňových příjmů vyplývá, že došlo převážně ke zvýšení výnosů daně z přidané hodnoty, a to zhruba o 4 miliony korun, a daně z příjmu právnických osob a daně z příjmu fyzických osob ze závislé činnosti, a to u obou daní zhruba o 1,5 milionu korun. V 30.6.2016 byl stav provozních účtů bez účtu fondů zhruba ve výši 84 milionů korun. My jsme dnešního dne zaúčtovávali 3/4, tak jenom pro nadoplnění bych uvedla, že po uhrazené splátce úvěru hospodaření k 30.9. činilo zhruba 11 840 000 korun a 30.9. byl stav na účtech bez fondů zhruba ve výši 87 milionů korun. Podrobné vlastně čerpání rozpočtu 30.9. bude projednáváno na příštím zastupitelstvu. Tak děkuji za úvodní slovo k materiálu. Otevírám rozpravu členů zastupitelstva. Prosím vaše dotazy. Máte-li nějaké hospodaření města? Nevidím žádný dotaz od kolegů a kolegy, takže zeptám se veřejnosti, je-li nějaký dotaz hospodaření města. Také nevidím, takže nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí hospodaření města 30.6.2016. Kdo je pro? Tak, všechna tlačítka fungují, potěšitelná zpráva. Kéž by nám to vydrželo.